Tutata vážený cestující vlak EC274 Metropolitn nepřijede s kometou, protože Samuel D. zdal dřevo na koleji. Kometa se vykolejila a Samuel D. si ukázal fakače. Kometa byla na sraní a začala pronásledovat Samuela D. Přijeli do Sence a tam kroužili asi 2 hodiny. Pak Samuel Des vzal komety do ruky a vyhodil ji do vzduchu. Omylem zásahl letadlo Boeing 737. Zřítilo se do jezera. Děkujeme za pochopení. Tutututatatata. Tutututatatata, vážený cestující, stanice Bratislava, místenkový osobní vlak směr Hradec Králové přijede na 2 koleje. Vážený cestující, první dveře jsou speciálně pro důchodce. Vážení cestující, doporučuje se svést na střeše, je tam pěkné výhled, ale pozor na šok z troleje. Děkujeme za pochopení. Tututata. Tututata, do pivovaru lidi vlak nepřijede, protože se mu nechce a je na pláži. A vy lidi jdete do prdele a nečekejte. Tututata.